Tak, zdravím vás, vítejte na mém kurzu. Moje jméno je Šárka Sedláková a chtěla bych vás jednak přivítat na svém kurzu Prostě runy a jednak vám dát nějakou představu o tom, jak to bude vypadat. Možná mě někteří z vás znáte ze stránek U kořenů Yggdrasilu anebo z mých aktivit. Založila jsem doposud největší českou runovou skupinu s názvem Runy, pohanství a germánská magie. A předtím jsem ještě dělala spoluadmina ve skupině Mikyho Schiaery, Přátelé runové magie. Z toho vyplývá, že můj zájem je především zaměřený na runy. A o runách píšu, runy praktikuju. Já jsem první českou mistryní runové gildy. Myslím si, že v současnosti i jedinou ženou v rámci Evropy, která dosáhla tady tohoto titulu. Runovou gildu založil germanista a spisovatel Edred Thorson, vlastním jménem Stephen Flowers, který napsal celou řadu knih. A tyto knihy jsou vlastně to nejlepší, co máte v současné době k dispozici. Existuje spousta odvarů, spousta autorů z něho čerpají, aniž by ho uváděli za zdroj a k tomu si přimíchávají svoje vlastní fantazie. A proto vlastně já jsem chtěla, aby moje studium bylo založeno na základě skutečností a faktů a nezakládalo se na nějakých domněnkách nebo výmyslech. Můj vztah k tradici je takový, že runy jsou písmem germánských národů a germánské národy praktikovaly magii, věštbu, prorokování, nějakým způsobem praktikovali runy, takže abychom vlastně z nich dokázali čerpat, abychom se dokázali učit z tradice, musíme mít ty nejpřesnější zdroje, přístup k této minulosti a my se stáváme součástí tady této minulosti a napojujeme se na ní. To, co vás tady vyučuju, moje přístupy k runám, nějakým způsobem vycházejí z tradice runové gildy, ale nejsou vlastně ve své podstatě učením runové gildy. Kdybyste se o to zajímali, můžete si najít na internetu stránky runové gildy a případně čerpat z knížky, která je v současnosti k dispozici v angličtině a která se jmenuje Nine Doors of Midgard. A to je takové kurikulum runové gildy, jak my říkáme. Ovšem to, co vám budu teď předávat, to jsou základy runové magie, které vychází z mé vlastní osobní praxe, z technik, které já sama používám. Tenhle kurz vlastně proběhl už dvakrát, přičemž teď je to taková šrenknutá, zmenšená verze. Předtím to bylo minimálně 6 večerů, plus 7. večer byl rituál. Jenomže tady to osobní setkávání těch 6 večerů se ukázalo jako časově obrovsky náročné, a to jak pro mne, tak pro absolventy nebo frekventanty mých kurzů. Takže jsem se rozhodla tady tento úvod zkrátit a setkání si zachovat pouze 3. Já teda se musím přiznat, já nejsem příznivce korespondenčních kurzů, kde jenom sledujete videa a čtete pravidelně nějaké materiály, které vám přednášející posílá. Já osobně mám ráda kontakt se svými studenty, a to třeba i z důvodu navazujících dalších kurzů, jako jsou například Divina, která je zaměřená na divinaci, anebo potom je to Seid, který je zaměřený na techniky práce s duchy a čarodějnictví skandinávského a severského. A to jsou potom pokročilejší záležitosti, u kterých potřebují mít jistotu, že ti daní jedinci, které do svého kurzu berou, že mají nějaké solidní základy. A to tady z tohoto základního kurzu.
Takže ať už vaše motivace k absolvování tohoto kurzu byla jakákoliv, třeba jste měli zájem o nějaký další kurz, anebo čistě jste chtěli začít pracovat s runami, anebo vás přitahovala moje práce a moje praxe, chcete se dál vzdělávat a tady toto vidíte jako takový prostředek a na cestu k dalším kurzem. Ve všech těchto případech bych vás poprosila, abyste začali tak, že si vezmete nějaký sešit, nějaký deníček, do kterého si budete zapisovat svoje myšlenky a budete si je po sobě číst, sledovat. A budete sledovat, jak se v rámci tohoto kurzu posunujete a jak se plní stránky v tom vašem deníčku. A kromě toho vlastně najdete v základním balíčku skripta kurzu, kde vlastně u jednotlivých run nechávám místo pro poznámky. Do těch poznámek si můžete psát svoje vlastní nápady a vlastně svoje věci, které vás napadnou, když budete pracovat s danou konkrétní runou. Takže zpátky k tomu deníčku. První stránka by vlastně měla být o tom, proč jste se rozhodli absolvovat můj kurz, co vás k tomu vedlo, jaké okolnosti. A možná vás u toho napadne, že ta motivace může být třeba povrchní nebo materiální. Vůbec se tady těchto odsudků nebojte. Je důležitější napsat si to tam upřímně, než nějaké super vznešené motivace, které s pravým stavem věcí nemají moc společného. Takže si napište, proč jsem se přihlásila do kurzu. Třeba za prvé, abych mohl na runy valit líp holky. Za druhé, abych si přičaroval hrozně moc peněz a další motivy. Zkuste si napsat úplně všechno, co od toho očekáváte a uvidíte. A jak jste si všimli, máme takovou pracovní skupinu, a kdybyste chtěli, tak tam můžete tu svoji motivaci, proč jste se přihlásili do tohoto kurzu, pozdílet, co vlastně očekáváte. A samozřejmě to není povinné, nemusíte to sdílet. Ale každopádně dříve nebo později se seznámíte i s ostatními členy tady téhle skupiny a budete společně pracovat a možná s některými navážete hlubší přátelství a budete se setkávat v dalších a v dalších navazujících modulech. Takže proto vás prosím, abyste se zkusili socializovat a tak nějak otevřít a inspirovat se nejenom ode mne, ale i sami od sebe vzájemně a abyste zkusili vytvořit takovou partu, která si vzájemně pomáhá. Třeba když někdo nemůže najít nějaký link, abyste mu ho poslali, abyste se nějak obohacovali vzájemně a pomáhali si, tak jak je to zvykem v českých školách. Další věc, která tady s tímhle koresponduje, je, že co do toho vložíte, to dostanete. Nestává se mi to často, ale občas se mi stalo, že vlastně někteří lidi vstoupili do kurzu, byli hodně introvertní, měli problém se otevřít. A vlastně tímhle kurzem tak nějak projeli, prohučeli, bez nějaké hlubší odezvy. A já si třeba doteďka nejsem jistá, jestli jim to něco dalo. A vlastně z těch návazujících kurzů dalších je další divina. Tam je potřeba vykládat svoje vlastní problémy, vlastní situace a ne něco vymyšleného. A v momentě, kdy prostě narazíte na tu odpověď, která vlastně koresponduje s tou vaší situací, to je, jak kdybyste narazili na nějakou takovou zlatou žílu, která vás vede dál a dál. A takhle vlastně může začít už tenhle první kurz, na kterém se seznamujete s runami. To záleží na vás. Byla
Teď vlastně si představuju, jak mnohým z vás může letět hlavou myšlenka, teď já vlastně runy znám, já nejsem úplný začátečník, já se s nimi seznamuju nebo s nimi pracuju už celou řadu let. 3 roky, 10 let, anebo je znáte třeba celý život. Takže vlastně to berete tak, že tady tenhle kurz je jenom takovým mostem k těm ostatním kurzům, k těm navazujícím, které jsou určené pro více pokročilé žáky. Zkuste se vrátit do té doby, než jste se seznámili runami. Psychologové zjistili, že vlastně když člověk k něčemu přistupuje s úžasem, tak to dokáže nejenom prodloužit život, ale vlastně dokáže to způsobit, že se o daném tématu dozvíte něco hloubějšího, něco nečekaného, nějaké nové pohledy. Takže zkuste k tomu přistupovat tak, jako kdybyste se s runami setkávali poprvé. A já vám to můžu potvrdit z vlastní zkušenosti, že to funguje. Já, když jsem se stala členkou runové gildy někdy v roce 2011 a někdy od roku 2013 jsem začala skutečně pracovat, tak jsem se tehdy připadala jsem si jako expert na runy, že už mám všechno načteno, že už jsem měla několik přednášek, že to je vlastně ten můj výcvik, taková nějaká formalita, která vede k tomu členství. Ale abych teda z toho něco získala, tak jsem se snažila dívat na runy z jiných úhlů pohledu, přistupovat k tomu bez předsudků, otevřeně, jako dítě a s úžasem, co mi ta runa konkrétně může říct a dát. Někdy je to dobré podívat se na nějaké staré věci, o kterých si myslíme, že je známe novýma očima, jako kdybychom je viděli poprvé, a dát tomu šanci, vrhnout se na to a doplnit si nějaké ty mezery a nehrát si na experty. A dneska, když vlastně mám ty oficiální tituly jako mistryně runové gildy, i dnes se cítím jako věčná studentka. Takže teď se pojďme podívat na nějaké ty moduly a na nějaké ty věci, jakým způsobem bude tenhle kurz postupovat. V následující části si řekneme něco vlastně o těch věcech, které máte v rámci tohoto balíčku, o těch různých souborech. Takže musím připomenout, že my se uvidíme přibližně za týden. A do té doby je potřeba, abyste se seznámili se základy. A tady v tomhle balíčku, kromě tohoto úvodního videa, najdete skripta. Ta skripta mají přibližně kolem 90 stránek. A předpokládám, psala jsem to tak, aby se to snadno četlo. Očekávám, že během tohoto kurzu, který má něco přes 30 dní, se seznámíte s teorií a s každou jednotlivou runou. Těch je 24, takže jsou tam nějaké rezervy. Tenhle první týden je takový docela dost intenzivní a našlapaný, protože bych vás chtěla požádat, abyste se soustředili jednak na historii, potom seznámili se s teorií Kaldru, s prvními 8 runami, s prvním étem staršího futárku, to znamená Fechu, Úru, Surisas, Ansus, Raido, Kénas, Kebo, Bunio. Možná jste si všimli, že ta moje výslovnost se trošku liší od toho, jak se píší názvy run a jak většina Čechů vyslovuje. Proto jste dostali odkaz na video. Je to vlastně jenom nahrávka s obrázkem na YouTube, kterou jsem tam umístila.
kde zpívám všech 24 run, tak, jak by se měly vyslovovat. A tady toto video můžete použít i jako podklad, když se budete učit celý futark z paměti. Ve svých skriptech máte napsáno, jak je doporučeno postupovat, ale jestli máte vlastní techniku, kterou jste zvyklí používat k zapamatování si věcí, tak použijte tady tuto. A další věc, co jsem už několikrát zmínila, je Galdr. To je runový zpěv, který intonuje název runy. Jak najdete v těch skriptech, runová magie je z velké části magií verbální. A ten název té runy, to je její jméno, ta podstata a ta síla, která ji přivolá a kterou prostě nějakým způsobem působíme tam, kde je to potřeba. Galdry jsou vlastně zaklínadla, která sesíláme a s pomocí níž voláme sílu run a vysíláme tam, kde je potřeba. To je taková první a základní magická technika, kterou si musíte osvojit. To znamená, jestliže máme nějakých 7-8 dní do příštího setkání, zkuste si každý den vyhradit v pravidelnou dobu, když to půjde, vyhradit nějakou dobu přibližně 10-20 minut, kdy si přečnete něco o runě, například o runě fechu, v jakém kontextu se používá, jaké jsou runové básně, které se k ní pojí a na základě jakých jmen jsme zrekonstruovali její název a její význam, její obsah. Potom si vyzkoušíte Galdr, že si tak minutku, 2 sednete a budete zpívat její jméno, její název, anebo aspoň opakovat a intonovat, pokud si myslíte, že neumíte zpívat. Zjistíte, jak to na vás působí. Zapíšete si to do toho svého deníku. A další věc, která bude potřeba, abyste si vytvořili nějakou svou runovou sadu a pokud možno vlastnoruční. Možná teď se momentálně na to necítíte, nebo prostě nemáte na to čas, anebo jste si runovou sadu pořídili a vytvořili dříve. Tak bych vás chtěla vyzvat, abyste ji zkusili oživit právě tímhle runovým zpěvem. Zkuste zpívat jméno runy, držet ji v ruce a nějakým způsobem na ně přenášet tu energii, kterou získáváte a která tu runu aktivuje. Tak, tady v tomhle pytlíčku mám jednu ze svých základních runových řád, které jsem si vytvořila, když jsem sama začínala v runové gildě. Není to úplně první, ale úplně nejzákladnější první věc byly runy, které jsem si nakreslila na kartony, které jsem si nakreslila červenou fixkou. Takže pokud se necítíte na vyřezávání a je to pro vás moc rychlé, pořiďte si obyčejný karton, třeba z krabice, na ten si narysujte čáry, nastříhejte si 24 kartiček a na ty potom můžete nakreslit ten tvar runy. Postupně, tak jak budete postupovat futarkem. To je taková základní věc, která by vás měla přinést k tomu, že se s nimi začnete spojovat, s těmi runami, že na ně začnete myslet a že je začínáte nějakým způsobem do sebe dostávat. Takže jo, uvidíme se za týden. Kdybyste cokoliv do té doby potřebovali, chtěli se na něco zeptat, anebo vlastně sdělit nějaký svůj postřeh, něco, na co jste si přišli, napište to do skupiny a nemusíte komunikovat jenom se mnou, ale vzájemně jeden s druhými a můžete si sdělovat svoje poznatky
a svoje zkušenosti. A jinak vlastně už jsem mluvila teda o Edredu Torsonovi, o tom, že doporučuji jeho knihy. Bohužel teda český překlad jeho knihy Plutarch, tady to bylo, nedopadl zrovna dvakrát nejlíp, protože to překládala Fontána a je tam celá řada chyb, takže pokud můžete, čtěte si z anglického originálu. Dále vám doporučuji seznámit se s Edami. Eda Saga, toto je mladší Eda, Snorriho Eda, tady toto je starší Eda, poetická, a vlastně obojí jsem vám tam dala z té mladší Edy, jsem vám tam dala Gylfaginning, takzvané Gylfiho oblouznění, což je vlastně takový základ o kosmologii a takové to pozadí veškerých mýtů, protože runy nejsou izolované. Jak už jsem tady zmiňovala, jsou propojené s historií a s germánskými mýty. A vlastně čím víc toho o tom víte, tím víc si to dokážete spojit. Takže jo, takže uvidíme se za týden, kdy se teda opravdu loučím. Nachystejte si otázky a příští týden bychom měli pracovat na těch prvních 8 runách. Trošičku vlastně vzájemně si vyzkoušet, jak to funguje, vyzkoušet si ty galdry aspoň tímhle způsobem online. Trošku vám v případě, že to bude potřeba, řeknu i něco víc o tom zpěvu. A ještě bych chtěla zdůraznit, nepodceňujte to rozdýchání před tím zpěvem samotným. Jako jsem říkala, ten zpěv může být falešně. Nikde není psáno, že to musí být prostě perfektně naladěný zpěv. A jenom si to prostě vyzkoušejte a pokud prostě fakt si myslíte, že neumíte zpívat, zkuste aspoň takové to brumendo, jako mi. Tak jo, ať se daří a už se na vás moc těším. Ahoj.